Areál za Kovářovým lesem v Kozlovicích na Frýdecko-Místecku tuto sobotu opět po roce patřil traktorům. Parta kozlovických nadšenců pod vedením Mládi Kuchaře pořádá tuto atraktivní podívanou již po čtvrté. První návštěvníci a především majitelé traktorů domácí výroby se začali sjíždět krátce po deváté, kdy probíhala registrace strojů. Těch se celkem nakonec sjelo 26. Je to Spartak, starý, rok výroby 58. 6 let to leželo v kopřivách. No a zkusíme porazit pana pořadatele. No, jsem tu kousek z Myslíka, v obce. Je to staré Zetor 25 z roku, já jim 50, 60, tak nějak. No tak je to taky můj mazlíček, no. Trénovali jsme dost. Já si myslím, že by to mohlo vyjít. Já jsem přijel se strojem Láďou a mám tam motor z Nivy, přídavnou převodovku ze Samuraje, zadní náprava Samuraj, no a je to zadokolka, jenom zadní náhle. Vrazil jsem z Lošova u Olomouce a traktorka mám z Trabanta, půlka je z Moskviča a zbytek je zlatý české ručičky, no. Co jdu dál? Závod odstartoval samotný prezident traktoriády Láďa Kuchař. Svým výkonem nasadil pro ostatní závodníky tak vysokou laťku, že jí bylo těžké překonat. Na závodníky čekala 750 metrů dlouhá náročná trať. Trať je dlouhá 750 metrů. Na závodníky čekají nejen překážky přírodní, kterým je roh fotbalového hřiště, ale také umělé, což jsou tři vodní příkopy a jeden nebo tři takové lidově řečeno hrbolky. To znamená, závodníci musí nahoru i do země. Zpestření pro diváky je tam voda, což je atraktivní nejen pro samotné závodníky, kteří jsou od bláta, ale hlavně diváci to mají rádi. Soutěžilo se ve třech kategoriích, do objemu pod a nad 1000 cm kubických a 4x4. Hlavní závod se jel na dvě kola, kdy se časy sčítaly. Poté se jel ještě kratší speciál, který se jel jen jednou. Slunečné počasí přilákalo nejenom místní, ale i návštěvníky ze širokého okolí. Návštěvnost, vlastně čtvrtý ročník, bych řekl nejideálnější počasí. První ročník šílený hit, že lidi se tady potili, bylo to nepříjemné. Loni to byl zase déšť, takže taky nepříjemné. Letos ideální počasí, odhadujeme to zatím, je tady kolem poledne, že tu může být zhruba plus minus necelé 3000 lidí. Návštěvníci nejenom obdivovali všechny tyto podivuhodné stroje i ty, jež usedli za volant, ale s nemenším zájmem ochutnali i nejrůznější dobroty, které pro ně připravili kozlovičtí dobrovolní hasiči. Připravili jsme dosti širokou nabídku, kdy to bereme tady, když to se beru odsud, takže máme to klobásky, zelňačku, máme tady hranolky, máme tady popcorn dělaný, děláme tady restovanou játru, kuřecí stejky, a občerstvení, všechno možné, všechny druhy alko i dealko, takže já myslím, že kdo má chuť a kdo má zájem, že určitě se tady u nás bude spokojený. Ani tato akce by se neobešla bez pomocí nadšenců a sponzorů. Já si troufnu během jménem prezidenta této traktoriády Láďe Kuchaře poděkovat všem sponzorům bez výjimky, kteří se podílí na této akci a jak mě sám Láďa Kuchař poprosil, chtěl bych vyzdvihnout spolupráci s obcí Kozlovice, která je opravdu čitánková a Láďa Kuchař si ji velice cení. Z Kozlovic Eva Ilková.